a černou asi. A ty jsou. Jo, tak už ať nedávej, už to schovávej a hlavně prostě hlídej mě ten notebook a ty věci, jo? Ale ten projektor je pase, jo? Tam fakt nejde nic vidět. Tak není. Svítí, takže není. Aha, dobře, děkuji. Tak Jana, prosím. Kdo chce samolepky, nech přistoupí blíž. Dobrý den všem dobrým lidem. Vidím, že nás je tady minimálně 1000. Tak to je dobře, další ještě přibudou. Já se jmenuji Bohuslav Straka, jsem myslivec, jsem člen Českomoravské myslivecké jednoty a mám tu čest dneska být moderátorem této akce. Dnešní manifestace bude ve znamení symbolů. Téměř každý ví, co se stalo 15. března, ať si ten symbol každý domyslí. 15. března roku 1944 byl zavražděn Julius Caesar, tehdy senátory tehdy neoblíbeného senátu, byl zavražděn chladnými zbraněmi a taky to je určitá symbolika. Já bych napřed zde přivítal některé vzácné hosty. Vítám zde všechny držitele zbraní, jakékoliv kategorie zbrojního průkazu, od A až po E, sběratele, sportovní střelce, myslivce, i profesionály, i ty, kteří to mají zbraň nebo zbrojní průkaz pro ochranu zdraví, života a majetku. Prosím tedy Adama Tice, aby nám řekl pár slov. Vlezeme se oba. Tak já ustupím do pozadí, protože ty jsi šampion, já jsem obyčejný myslivec. Trošku jsme přibrali. Dobrý den, dámy a pánové, vážení střeleční kolegové, sympatizanti, všichni, kdo máte rádi zbraně, jste tady vítáni. Já vám v první řadě chci moc poděkovat za to, že jste přišli. Sešli jsme se tady v nemalém počtu a je dobře, že je nás vidět a i že je nás slyšet. Je důležité, aby jsme nebyli sticha. Každopádně směrnice, která včera prošla Evropským parlamentem, Evropskou komisí, zasáhne zcela jistě nejenom každého z nás, ale i další kroky proti našim právům mohou následovat. Já doufám, že nezanevřete na to, co všechno můžeme udělat proti této směrnici, že budete dávat najevo váš odpor i nadále a že se tady v každém případě, pokud to bude nutné, sejdeme brzy znova. Děkuji vám ještě jednou všem za podporu a věřím, že každé další setkání bude ještě lepší než to dnešní, které je přinejmenším skvělé. Díky. A
dále bych poprosil na kazatelnu prvního z poslanců. Viděl jsem tady signatář, ano, dáma, výborně. Takže je to paní poslankyně Zuzka Tatarová-Rujbrová, předsedkyně petičního výboru, a představte si, je to myslivkyně. Děkuji, krásné dopoledne. Právě jsem chtěla ohlásit střet zájmu. Ano, jsem aktivní myslivec a držitel několika zbraní. Ale bez ohledu na tuto skutečnost, a myslím si, že mohu mluvit i za další poslance, nejen za ty, kteří jsou zde přítomní, sjednotilo téma odporu proti evropské směrnici českou politickou scénu tak jako dosud žádné. Mohli jste se přesvědčit, že i evropští poslanci jednotně hlasovali proti této směrnici. My nesouhlasíme s tím, aby evropské země řešily své vnitřní problémy související s jejich neschopností vypořádat se s narůstajícím terorismem, uklidňováním veřejnosti, evropské veřejnosti, zakazováním legálně držených zbraní. Ujišťuji vás. Že jak čeští zákonodárci, tak jsem přesvědčena, že i česká exekutiva, bylo zde řečeno, že máme jeden z nejlepších zákonů. Ano, máme. Bude usilovat o to, abychom směrnici vykládali ve prospěch nás všech. Poslanci, kteří jsou zde přítomní, podepsali návrh zákona, ve kterém právo držet zbraně by se mělo stát i součástí ústavy, protože jsme přesvědčeni, že není jenom právem, ale i povinností občanů svoji zemi v případě potřeby bránit. Nepřála bych si, abychom se dostali do situace, kdybychom museli pomáhat bránit Brusel. Děkuji vám za to, že jste přišli. První naposledy stoupila příštiva zlomený na kolem. A nyní zkusíme živý vstup ve Štrasburku. Musíme, už vytáčím, vytočit europoslance Jiřího Pospíšila, který ač sám nemá zbraň, tak už přes rok bojuje proti této nesmyslné směrnici a včera samozřejmě hlasoval proti směrnici. Ano, slyšíme se? Zkusím, ano, slyšíme se? Ano. Zdravím pana doktora Pospíšila, bývalého ministra spravedlnosti, který je europoslancem a právě je ve Štrasburku. Ano. To tam není slyšet, to musí být... Je nás tady přes 1000 lidí. Co nám, pane doktore, řeknete o tom včerejším průběhu a tom včerejším hlasování? Byla přijata podoba směrnice, která je pro mě osobně naprosto nepřijatelná. To směrnice určitě vypadá lépe než to původní návrh komise, ale my se s tímto kompromisem nesmíme smířit. Úvaha, že by legálně držitelé zbraní byli hrozbou pro mír a byli potenciálním ohniskem terorismu, je naprosto špatná. A musím říct, že včera bohužel zástupce komise dvakrát na plénu zopakoval, že tato směrnice má vést
boji proti terorismu. Tady ty myšlenky je třeba absolutně odmítnout. Terorismus pochází jiných míst než od slušných lidí, kteří si opatří v zákoně zbraň. Myslím si, že v tuto chvíli se sice prohráli bitvu, ale ne celou válku. Je třeba udělat maximum pro to, aby se vláda dostatečně odborně vybavila a obrátila se na Evropský soudní dvůr. To hraje přímo do toho. Jsem přesvědčen, a můj právníci také, že je velká šance uspět od Evropského soudního dvora, který by mohl celou směrnici zrušit. Takže máme tady nepohraný kompromis, musíme bojovat dál, obrátit se není na Evropský soudní dvůr a žádat zrušení směrnice. Ano, výborný signál. Takže já jenom zopakuju hlasitěji, protože to neslyšeli. Tak europoslanec doktor Pospíšil říká, že včera jsme prohráli bitvu, ale nikoliv válku. A že je potřeba mimo jiné je potřeba podat žalobu ke soudnímu dvoru EU. Autorem této myšlenky je kdo jiný než pan europoslanec Pospíšil, který už v létě loňského roku říkal, že toto je jedna z cest. Prosím, ještě, co byste, pane doktore, vzkázal tady držitelům zbraní, co tady stojíme pod svatým Václavem, na závěr. Ano, děkujeme velice za živý vstup ze Štrasburku a děkujeme za to, že hájíte naše práva. Slyšíte, pane doktore, tu podporu? Děkujeme vám velice za včerejší odmítavý postoj ke expedici. Mějte se moc hezky. Hezký den, nashledanou. Tak, slyšeli jsme doktora Pospíšila, který říkal, že europoslanci český dělali, co mohli, bohužel jich bylo málo. V Europarlamentu máme jenom 21 europoslanců českých. Přidal se k ním pár slovenských, pár polských, ale nebylo to málo. Ten, kdo se včera díval na živé video přenos Europarlamentu, byl možná překvapen. Já jsem to neviděl poprvé, to projednávání slovních další legislativy, takže jsem překvapen nebyl. To hlasování slovy bylo hotovo za 5 minut. A z toho ještě 4 minuty mluvila britská europoslankyně Vicky Ford, která otočila o 180 stupňů, zatímco v létě se tvářila jako přítel. Nyní, kdyby použil symboliku Cezara, tak se zachovala i tu brute, vrazila nám kudlu do zad. Ale sama určitě má. Díky procesním kličkám v Evropském parlamentu pozměňovací návrh českých europoslanců vůbec nebyl připuštěn k hlasování. Takže 2 procesní kličky byly. Jedna ta, že hlasovat se mělo až druhý den. V Europarlamentu bývá obvyklé, že debata je jeden den, pak mají poslanci na rozmyšlenou přes noc a druhý den bývá hlasování. Na poslední chvíli to bylo změněno, takže včera se bylo sláko v jeden den a ještě ke všemu nebyly připuštěny žádné pozměňující návrhy. První hlasování bylo o zamítnutí směrnice, to mělo minimální podporu, pak bylo hlasování o nepřipuštění pozměňovacího návrhu českých europoslanců a pak bylo hlasování konečně schválení směrnice. A já bych poprosil na kazatelnu dalšího řečníka, je to jeden z nás, je to zástupce profesionálů, zástupce prodejců,
prodejců a výrobců, pan Jaroslav Pekařík z Brna. Prosím na kazatelnu. Děkuji. Pan Jaroslav Pekařík si zaslouží velký dík. Vypravil autobus z Brna. Do noci, ve půlnoci tisknul tady ty transparenty. Všecko zajišťoval materiálně. Výborná logistika. Moc děkujem, Jardo. Prosím na kazatelnu. Vážení přátelé, byl jsem představen, takže vám děkuji za přivítání. Já bych vám chtěl říct, takovou zásadní věc, která tady ještě možná nepadla. Měli byste se všichni zeptat svých politiků, nebo těch, které hodláte volit, jak se rozhodli v souvislosti se směrnicí Evropské unie, která prošla včera a je velmi pragmatická a bude mít na nás velmi tvrdý dopad. Zeptejte se jich, prosím vás, jestli byli proti směrnici, byli pro směrnici. Pokud byli proti směrnici, zeptejte se jich dále, jak to vidí v souvislosti... Ano, děkuji za upozornění. Děkuji za upozornění. Pokud byli proti směrnici, zeptejte se jich dále, jak to vidí, jak se postaví k podpoře změny ústavního zákona, který by nám měl pomoci ochránit se proti dopadům směrnice Evropské komise, která byla včera schválena. Zeptejte se jich na rovinu, jestli budou pro změnu ústavního zákona, díky kterému se bude moci vyhnout těm tvrdým dopadům. Pokud vám neřeknou na rovinu, že budou pro změnu ústavního zákona, aby vás ochránili, ptejte se jich nadále, jak to chtějí jinak udělat. Protože ve současné situaci není jiné, rychlejší a bezpečnější řešení. Pokud ho někdo zná, chtěl bych ho slyšet. Většinou teď s tím řešením přicházejí ti, kteří byli proti změně ústavního zákona. Nyní po hlasování v Evropském parlamentu se objevují agitace ze stran, které jsme to dříve nečekali. A já bych vás chtěl požádat jako voliče, protože je to stále parlamentní volby. Prosím vás, chtějte na rovinu jasně od svých politiků slyšet, jestli podpoří zakotvení práva na zbraň do ústavy České republiky a řekněte jim, že to považujete za jedinou současnou možnou a rychlou cestu, jak se ochránit proti směrnici Evropské komise, která byla včera schválena. Pokud vám nedá jasnou odpověď, počítejte prosím vás s tím, že to nejsou rovní politici a řekněte jim, že takové politiky nechcete. Tuto politici by prosím vás měli rozhodně vědět, že tady máme přes 300 000 vlastníků zbrojních průkazů. Na těchto 300 000 držitelů zbrojních průkazů máme navázané členy jejich rodin, podobně přesvědčené známé, kamarády, přátelé. A já se nebojím říci, že se jedná o takřka 1 milion voličů, kteří jsou přesvědčení o tom, že chtějí mít právo na sebeobranu, na tělesnou nedotknutelnost zaručené ústavě České republiky. Takže bych byl rád, prosím, zeptejte se svých politiků, vytvářitelně tlak, ať se na rovinu postaví k ústavnímu dodatku, jak se mi říká někde nesprávně, který nám zachrání náš skvělý zákon o zbraních a střelivu. Jak už možná tady tu zprata říkal, jeden z nejlepších, tak já tvrdím nejlepší na světě, protože neznám jiný zákon o zbraních a střelivu, který by ochránil lidi, kteří zbraně nechtějí a bojí se jich, ale současně by dal rovná práva těm, kteří chtějí přijmout zodpovědnost za zbraň a chtějí přijmout zodpovědnost za svou bezpečnost. Děkuji vám. A nyní prosím na kazatelnu paní jednatelku Českomoravské myslivecké jednoty Martinu Novotnou. Je to první žena v historii, téměř staleté historii Českomoravské myslivecké jednoty, která je jednatelkou. Takže máme tu již druhou dámu na kazatelně. Zkušeně leze na kazatelnu.
Děkuji za slovo, že jsem byla taktéž představena. Chtěla bych vás všechny pozdravit jménem Českomoravské myslivecké jednoty. Děkujeme vám moc za podporu, hlavně to, že tu vidím mezi námi spoustu zelených myslivců, ale i příznivců legálního držení zbraní. Směrnice je přímo nařízená proti nám, ne proti terorismu, jak je avizováno. Samozřejmě nám zvýší byrokracii při nákupu zbraní, při legálním držení zbraní. Takže já doplním svého předřečníka, kdy samozřejmě velmi podporujeme ústavní dodatek, který zní: občané České republiky mají právo nabývat, držet a nosit zbraně a střelivo za účelem ochrany životů, zdraví a majetkových hodnot a podílet se tak na zajišťování vnitřního pořádku a bezpečnosti a ochraně územní celistvosti, svrchovanosti a demokratických základů České republiky. Podmínky a podrobnosti stanoví zákon. Velmi dobře. Velmi dobře zvaná slova, která nám můžou hodně pomoci. Je na místě, abych za toto všechno poděkovala doktoru Strakovi. Děkujeme, že je naším členem a budeme se těšit na další spolupráci při prosazování práv myslivců a držitelů legálních držení zbraní. A nyní prosím zástupce starší generace, kapitána Jiřího Kunce na kazatelnu. Vás tady je teda. Vás tady je. No. Viděl jsem tady pana policejního plukovníka, tak jsem mu poděkoval, že přišel taky demonstrovat. No, ta policie drží s náma. Vážení, já bych chtěl jenom říct, že to je takový, jako když vlastně směrnice o to, jak mají být všechny ty citrony, tak jsme se tomu smáli. Ale tady už nejde o všechny ty citrony, ale tady jde o naši svobodu. O takovou malou lidskou svobodu. A když končí ty malé lidské svobody, tak to dopadá tak, jak to dneska v tom světě vidíme. To znamená, to není konec tohle. Ale zítra vám řeknou, že nemůžete mít kapesní nože, pak vám řeknou, že musíte mít jako zapnutý dva knoflíky a ve finále dostaneme do ucha čip. A já si myslím tolik, že oni zkoušejí, kolik toho vydržíme. To znamená, každý si k vám dovolí, kolik si necháte. Tak já jim chci říct, tak já si myslím, že muž si to moc líbit nenecháme. A apeluju na naše politiky teďko, na naše poslance, že máme letos vzácnou možnost je oznámkovat. A budeme známkovat, budeme je pozorovat, oznámkovat. Upozorňuji, reparát není možný. Potom bych chtěl zkázat něco prostřednictvím hlavního pořadatele, jak se dělá v té sněmovně, že jo? Předsedovi Evropské komise, panu Junckerovi. Pane Juncker, my jsme asi tak stejně starý. Když já vypadám líp teda. A já jsem celkem rád, když vidím, co děláte, že už jsem starý. Mám z toho takovou trošku radost, že už jsem starý. A potom mám radost toho, že už vy jste taky starý.
Protože díky tomu možná moje vnučky nebudou mít ten čip. Díky tomu, že už, jak si už nebude škodit, já to řeknu na rovinu, že už nebudou škodit. Chtěl bych říct, že já jsem jeden z těch, který přišel za armádním generálem Šedivem s myšlenkou aktivních záloh armády České republiky. Já jsem přišel s tím námětem před 20 lety a dalších 20 let jsem se to snažil budovat a jezdil jsem po střelnicích a po různých organizacích a hledal jsem zájemce o službu v aktivních zálohách a vybíral jsem obzvláště ti, co mají zbrojní průkaz. A když jsem potom měl zaměstnance, tak jsem se ptal, jste držitel zbrojního průkazu? On mi řekl ano. Tu chvíli jsem viděl, že ten člověk je netrestaný, že je občansky způsobilý, že je zdravotně způsobilý a navíc je natolik inteligentní, že složil tu zkoušku, která není jednoduchá. To znamená, že tuto selekci základní pro mě vykonali vlastně státní úředníci za to, že vydali zbrojní průkaz. Já to doporučuju, prostě všem doporučuju. A chtěl bych se zeptat, pane Juncker, zdali vy a členové té vaší komise byste dostali v České republice zbrojní průkaz. To znamená, jestli jste zdravotně způsobilí, občansky způsobilí a tak dále. Já nevím, já si myslím, že určitě by to všichni nedostali. Tak, a teďko dlouho jsem přemýšlel ten důvod, proč? Jako takový ty směšný důvody, jako že se tím boje proti terorismu. Ať z nás nedělá pan Juncker blbce. Každý z těch národů má svůj blbců doma doče. Se staly o ně a se staly se o nás. A dlouho jsem přemýšlel, až jsem na to přišel. Vážení, a to je vážná věc. Bruselské elity se začaly vážně bát svých vlastních občanů. A povodíte si, dneska jdou zbraně. Zítra půjde proti knoflíky na tom seku, že? No a jako buďte dělí. Heydrich, vrah tohoto národa, zastupující vždycky protektor, něco řekl o Češích. Pozor Češi. Oni jsou jako cyklisti. Oni se nahoře hrbí, ale dole šlapou. Tak já bych vás chtěl vyzvat, abyste se přestali hrbit a začali se šlapat. Tím bych skončil. Děkujeme panu kapitánovi. Slova moudrého muže, který už něco zažil. A jako posledního řečníka v tomhle bloku, protože nás čeká smuteční průvod, bych pozval nakazatelnu muže nejpovolanějšího ve vztahu k ústavnímu právu na zbraň, k tomu návrhu, a to je pan poslanec Martin Lang, který je zpravodajem, byl určen jako zpravodaj návrhu ústavního zákona, který má zakotvit ústavně právo na zbraň. Prosím, nakazatelnu, pane poslanče. Prolajky, pan Lang je v roli v podstatě je v roli britské europoslankyně Vicky Ford, ta byla taky zpravodajkou, a já bych zde poprosil pana poslance, aby z vás zde mohl ujistit, jestli také nebude vypnutý. Hezký den, tak já vám můžu slíbit za sebe, že já rozhodně nebudu ten brutus, který bude vrážet sám sobě, nůž dozad, protože já jsem sem nepřišel jako poslanec, jako člen bezpečnostního výboru, já jsem sem přišel jako jeden z vás. Jako jeden z těch, kdo splnil veškeré zákonné náležitosti, aby si mohl udělat zbrojní průkaz,
a splnil veškeré podmínky, aby si mohl pořídit zbraně, a to přesně ty zbraně, které mi teď Evropská komise chce sebrat. Teď tím politikem jsem a rozhodně se té zodpovědnosti nechci vzdávat. To znamená, je potřeba udělat maximum pro to, aby nám toto právo zůstalo. Protože jestliže Evropská komise a tato její paskvilní směrnice je to jediné, co dokázalo za tu dobu udělat v reakci na teroristické útoky, tak to od té Evropské komise dost vypovídá to o tom, co od ní dál můžeme čekat. My máme teďka chvilku času, než budeme muset, v uvozovkách muset tu směrnici implementovat. Tento čas je potřeba na maximum využít. Ať už tím, že podáme žalobu k Evropskému soudnímu dvoru, tím, že přijmeme onu změnu ústavy, která zakotví právo držet zbraň do naší ústavy. A já vám mohu říct, že co by zpravodaj tohoto zákona bude dělat maximum pro to, aby se toto podařilo. Protože jestli by to byla jediná věc, kterou v politice dokážu, tak si budu odcházet spokojený. Děkuji vám. Protože nyní se chystá velká věc, symbolická věc. Máme zde pod svatým Václavem a kazatelnou rakev krásnou černou. Ta je naplněna symboly, poháry ze šampionátu z mistrovství světa, medaile jsou tam. My teďka tu rakev naplníme symboly, kdo chce, může tam hodit i růži, nebo co má za květinu. A tuto rakev poneseme průvodem do Jungmannovy ulice k sídlu Evropské komise, pražskému zastoupení. Pro mě jako pro myslivce je zajímavou symbolikou mimo jiné to, že sídlo Českomoravské myslivecké jednoty je Jungmannova 25 a sídlo Evropské komise, takzvaného Evropského růmu, je Jungmannova 24, čili barák naproti. Je to smutná symbolika. A my tady máme i muzikanty, profesionální, kteří nám k tomu pochodu budou hrát. Tu rakev přinesem k Evropské komisi. My jsme přesně před čtvrt rokem 15. prosince zástupci 300 000 držitelů zbraní jsme se snažili debatovat, snažili jsme se o dialog se zástupci Evropské komise a byli jsme v podstatě vyhozeni. Ještě když jsme brali za kliku, když jsme odcházeli, tak na nás poštvali tajné uniformované policisty. Přitom jsme byli předem ohlášení, nechtěli s námi debatovat, nechtěli vysvětlovat, proč neudělali analýzu dopadů celé této směrnice. To je skandální, že analýza dopadů této směrnice, ekonomická analýza i analýza lidských zdrojů a tak dále, vůbec nebyla zpracována. I když europoslanci rok požadovali, analýza vůbec nebyla zpracována, takže ani Evropská komise vůbec neví, jak to dopadne, ani to nezajímá. Takže dneska nás tam bylo víc v Junglance a dáme představitelům Evropské komise najevo, co si o tomto postupu myslíme. A my pomalu zahájíme průvod. Prosím, tu rakev ponesou symbolicky 4 lidé za každý rok. Jeden myslivec či myslivkyně, jeden sportovní střelec, v dalším rohu to bude jeden obyčejný držitel zbraní pro ochranu zdraví, života a majetku a v poslední rohu to bude zástupce prodejců a výrobců. Prosím tedy pana Jardu Pekaříka, 4. roh. Prosím mistra světa Adama Tice za sportovce Krakvy. Adam Nese Polštář, tak prosím náhradního sportovního střelce na další roh.
Prosím paní jednatelku Českomoravské myslivecké jednoty, ať tam máme taky dámu. Byl jsem ujišťován paní z pohřební služby, že rakev je lehká, že rakev je 100 tonů. Paní si myslela, že jdeme pohřbívat nebožníka, ale my jdeme pohřbívat naše symboly. A za prosté držitele zbraní. Nyní vyhodnotíme nejlepší transparent, který samozřejmě musí být vlastnoručně vyrobený. A pokud je to držitel zbraní, osobní zbraní pro ochranu zdraví, života a majetku, tak bude mít tu čest nést tuto rakev. Který transparent myslíte, že je nejoriginálnější, nejlepší? Já se tady dívám všude možně na originální transparenty. Tady je velice zajímavý vtipný. Teď už vím, jak se cítí terč. Pojďte, pane k nám na kazatelnu, pojďte se představit a budete mít čest za držitele zbraní nést rakev panu Junkerovi. Dobrý den, já jsem rád, že jste si mě vybrali, je to pro mě čest, ale trošku se stydím, protože nejsem držitelem zbrojního průkazu. Na druhou stranu, snad to je aspoň důkaz toho, že tady se nesešli dneska jenom střelci, jenom držitelé ZP, ale že veřejná podpora pro tuhle věc je mnohem širší. Díky. Děkuji za tyto slova, která jasně vyplývá ze včerejší směrnice, že nejvíce tato směrnice dopadne na budoucí držitele zbraní. Takže tento kolega, budoucí kolega, je nejvíce ohrožená skupina. Nejvíce tato směrnice dopadá na budoucí držitele zbraní. Ty, co si teprve projá budou dělat. Takže pomalu plníme rakev, symboly. Prosím, přinášejte symboly, které bude pohřbívat, které přinesem panu Junckerovi jako nejvyššímu hrobaži EU. Můžete tam vydávat kvítí, všechno, co pan Juncker a Evropská komise pohřbívají. A prosím kapelu, aby se pomalu připravila. A prosím zástupce držitelů zbraní, kteří rakev ponesou, aby se připravili. Samozřejmě chvilka strpení pro média. A pak prosím z hlediska organizačního uděláme tady mezeru a půjdeme po pravé straně Václavského náměstí přes Jevmarovo náměstí do té Jevmarovy ulice. Po nějakých 300 metrech se vždycky na chvíli zastavíme a budeme pokračovat dále. Takže symboly, pohřbíváme symboly a za chvíli zahájíme alegorický pohřební průvod. A prosím, nezapomínejte, když jste tady vepředu té rakve, podepisovat petici, která je tady vpravo u sochy. Takže každý, když už jste vepředu a hážete do rakve s naše symboly, prosím, podepisujte zároveň petici. Je to jenom minuta. Trošku se nám mračí, ale to nás nezastraší. Hymna, je tady dotaz, nebude hymna samozřejmě bude u Evropské komise. Média se ptají, proč jsme vlastně dneska v reflexních vestách. Já tak cestuji různě po světě a už jsem viděl demonstrace v reflexních vestách, i v Belgii jsem je viděl, ale většinou ty demonstrace v těch reflexních vestách jsou účelové. Pro nás to není žádný účel, my myslivci používáme
reflexní vesty pro zvýšení bezpečnosti na horech na Stočníkové a také sportovní střelci používají reflexní vesty pro zvýšení bezpečnosti. Takže vesty jsou pro nás symbolem bezpečnosti, zvýšení bezpečnosti. To je to, co chceme. Zvýšit bezpečnost a ta směrnice naopak tu bezpečnost snižuje. A za chvíli rozvineme 4metrový transparent. EU směrnice nás pohřívá, což je motto tohoto smutečního průvodu.
orgány, a to je Evropská komise, která navrhuje, a pak Evropský parlament schvaluje a potvrzuje Rada EU. Jenže Evropská komise zasahovala do toho legislativního procesu. Takže chtěli jsme panu Junckerovi prostřednictvím Evropské komise předat raket ze vším, co se zpívá, ale nebude to možné. Evropská komise zavřela. Nevím, co jste tam provozní důvody, každý jak si domyslí, co jsou ty provozní důvody. Nestojí váš názor Evropská komise, paní Jana Kovaříková, vedoucí. Nyní tedy je čas, aby zazněla státní hymna České republiky. Prosím kapelu. Neberte nám zbraně! Takže teďka bude kapela hrát veselější písničky a půjde dopředu. Jdeme, udělejte prosím vás místo pro kapelu, jdeme průvodem nazpátek na Václavském náměstí, budeme ještě debatovat, uděláme tiskovou konferenci pro média a ještě několik řečníků, kteří nepromluví, budou mít možnost promluvit. Že jsme žáby, které se nechají v horké vodě uvařit, nebo bude krájet salám, jak se tomu říká jinak, nebo taky bude utahovat šrouby.
Takže příště, pokud bude potřeba a pokud by, nedej bože, neprošlo ústavní právo na zbraň, tak nás tady bude příště víc. Takže poslední už probíhá první odvážníci, první nemocníci, kteří se cítí pohřbení včerejší směrnici EU, už se potí. Takže přistupte dále, utvořte frontu, doufám, že nebude moc. Že každý to rychle se vyfotí. A nyní bych předal slovo dalšímu řečníkovi. Je to Aleš Chudobka, hlavní spoluorganizátor. Zaslouží si velký dík, protože to bylo technicky poměrně náročné to všechno zajistit. Bylo to všechno narychlo, během týdne se řešily neuvěřitelné technické problémy. Narychlo Facebook, narychlo web. Dělali jsme to v pár lidech, připravovali. Nebylo to jednoduché takhle narychlo. Pak nám ještě Europarlament vrazil půl dozad, že to odhlasoval o den dřív. Ale já si myslím, že to bylo dobře, že to ještě nás víc vybudilo a naštvalo. Mohli jsme dneska sledovat živý přenos, ale takhle to máme. Takhle jsme prostě měli větší jistotu, že prostě víme, co už bylo schváleno a víme, co se stalo, ten skandální včerejší schvalování. A já už teď předám mikrofon Aleši Chudobovi, zástupci prodejců zbraní. Dobrý den všem, vítám všechny příznivce střeleckého sportu, všechny myslivce, všechny, kteří se k nám připojili. Představen jsem byl, jenom o sobě řeknu, jsem dlouholetým sportovním střelcem, zbraně mě provázejí po celý život, jsem soudním znalcem z oboru zbraní a střeliva a jsem majitelem obchodu zbraně Liberec, kteří možná někteří z vás znají. To, co se stalo včera, tím nám v podstatě Europarlament nahrál trochu do karet. Oni jednoduše pošlapali veškeré zásady demokracie. Zkrátili to schvalovací řízení, pro nás je to samozřejmě voda na mlýn, je to asi dobré. Svědčí to naprosto o tom, co si o nás pánové v Bruselu myslí, co pro ně znamenáme. Tady nejde o zbraně, jde především o princip. Jednou je to pomazánkové máslo, dneska jsou to zbraně, za týden možná náklaďáky. Stanné právo už jsme tady jednou měli také. Co nám to členství v Evropské unii přináší, já nevím. Já osobně si myslím, že normálním lidem nic zvláštního. Možná bychom měli začít přemýšlet o tom, proč tam vůbec chceme být. Ano! Naší zemi, pokud bude tato směrnice implementována, to přinese spoustu potíží. Nejenom vám, střelcům, myslivcům, držitelům zbraní, přinese to problémy samozřejmě i podnikatelům v tomto oboru. O práci přijde jistě spousta lidí. Myslím si, že se to dá počítat tisících. Co tedy máme dělat? Nepolevit v této naší aktivitě, dále se scházet, dále vyjádřit svůj odpor. Znovu vyzvu všechny, kteří už petici zbraně podepsali, ať se zase obrátí na své prodejce a u nich zase mohou podepisovat. Na našich stránkách jste schopni stáhnout petiční archy, celé znění petice. Prosíme vás tedy, znovu shánějte podpisy, kupujte si propagační materiály, které jsme pro vás nechali vyrobit, přeprodáváme je za čistě výrobní náklady. Vylepujte v místě svého bydliště samolepkama všechno, co se dá, kde vám to dovolí. Je to nesmírně důležité, aby nás bylo vidět, aby ti naši politici viděli, že se na nás nesmí vykašlat. Chci poděkovat Sdružení Lex, petici zbraně CZ, chci poděkovat Českomoravské myslivecké jednotě, chci poděkovat našim politikům, kteří za nás v tuto chvíli škopu. Všichni z nich odvedli obrovský kus práce a nejenom pro nás, pro držitele zbraně. Tady jde o naši svobodu, tady jde o naši čest. Dále chci vyzvat všechny politiky, kteří doposud váhají, aby se k nám přihlásili. Evropský parlament
včera ukázal, co pro ně znamenáme. Že pro ně nejsme vůbec nic. Každý politik, který s námi doposud nejde, by se měl začít chovat jako Čech, měl by se začít chovat jako vlastenec, měl by se za nás být. Na úplný závěr chci vyzvat všechny své kolegy z řad obchodníků a podnikatelů v oboru zbraní a střeliva. Asi před měsícem jsme rozpoutali propagační akci. Poděkuju všem lidem, kteří si v podstatě ten propagační materiál koupili. Tím ukazují, jak jdou s námi. Poděkuju vám všem účastníkům tady a vyzvu ty své kolegy, protože jsou velmi likraví. Na rovinu řeknu, že jsme rozeslali tuto výzvu několikrát na více než 300 e-mailových adres. K současnému dni máme zhruba 20 firm, které nás v naší snaze podporují. To je skutečně žalostně málo. Já myslím, že jsem to asi pomalu vyčerpal. Na závěr bych asi chtěl říct to, že skutečně nejde o zbraně, jde o princip. Pánové v Bruselu nám ukázali, jak dělají demokracii, jak vypadá moderní Mnichov, a my už jsme jednou zbraní odevzdávali. A začalo to, pánové a dámy, před 78 lety, 15. března 1939. K čemu se toto datum váže, zajisté všichni víme. Nechtějme to zažít znovu. Děkuji za pozornost. A nyní ještě naší manifestaci zhodnotí ještě jednou světový mistr praktické střelby IPS Arantis, prosím. Ještě jednou dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, kolegové, střelci, přátelé. Ještě jednou vám chci poděkovat za obrovskou účast, kterou jste tady prokázali, za to, že jste si udělali čas a všichni jste přišli, bylo třeba opravdu každého z vás. Když už jsme teda povzbyli ty medaile a odnesli jsme rakev tam a zpět a nikdo nás neposlouchal, ještě jednou bych snad si položil otázku, na kterou doteď neznám odpověď. Pokud nám budou omezeny práva držet zbraň, kdo zastaví například teroristy v autech, kdo zastaví nebezpečné zločince, když nebude poblíž policie. Dojde autům a nákladákům, který přejíždějí lidi v západní Evropě, jak to vidíme každý měsíc. Dojde jim benzín, jak se ty auta zastaví? Já doufám, že by je mohl zastavit jeden dobrý držitel zbraně. Doufám, že nás podpoříte. Díky za pozornost. Děkujeme. A nyní promluví Honza Korecký, člen Lexu. Vážení přátelé, bych vám chtěl poděkovat, že jste se skutečně zúčastnili v takové velkém množství. Když jsem si chystal nějakou řeč, kterou tady řekl, tak jsem tady před chvíli neslyšel, tak v podstatě všechno padlo. Takže budu trošku improvizovat. Celá tato demonstrace je taky trošku o tom, co my můžeme udělat, koho a jak můžeme oslovit. Sebe už jsme oslovili, my víme, jaký průser to je, my víme, jak se na nás Evropská komise kouká. Máme tady mezi sebou politiky, takže i politikům chceme vzkázat, i vy jste ohrožená skupina, i vám berou práva, i vy v podstatě už v současné době schvalujete pouze to, co přichází z Evropské unie. I vy budete mít ty práva čím dál menší a povinnosti budete mít jasně stanovený. Máme tady zástupce médií. I vám hrozí, že budete ohroženi. I vám hrozí, že zase někdo bude říkat, co můžete vysílat, co můžete tisknout. Taky už jsme to tady měli. A chodí tady kolem spousta lidí, kteří vlastně tak trochu nevědějí, co si myslíme. Snažili jsme se jim to říct. Ty lidi netušejí, že tak, jak nám dneska berou zbraně, tak jim zítra budou zakazovat pěstovat něco na zahrádkách a vymluví se na to, že někdo může pěstovat drogy nebo podobně. A lidi se nebudou moct pěstovat už nic, protože prostě jim zakážou pěstovat zahrádky. Modeláři jsou ohrožení, motorkáři jsou ohrožení. Každý, kdo má nějaký koníček, je v současné době ohrožen. Apelujte na všechny lidi na dalším okolí. Když nechápou, jaký problém máme my, držitelé zbraní, zkuste je přesvědčit o tom, jaký problém můžou mít oni. Musíme se postavit všichni za sebe, aby jsme se tomu postavili.
A dovolím se ukončit takovou replikou z filmu Černí baroni. Vy víte, vojník Kefalín, jakou to měl funkci, jaký to měl nad sebou transparent. Já ho trošku parafrázuju. Plány teroristů zhatí. Myslí si, že to udělá Evropská komise. Není to pravda. Děkuji. A nyní máme spojení s olympijským vítězem Davidem Kosteleckým přes telefon. David Kostelecký, olympijský medailista, zlatý vítěz Peking 2008 v rokové střelbě trap, nás nyní pozdraví. Dobrý den, zdravím všechny český reakce. Jak určitě víte, já mám kladný vztah ke zbraním a nejenom ke sportovním. Sám jsem držitelem pistolí, který mám doma na ochranu svoji a bohužel hrozně mě mrzí rozhodnutí včerejší Evropské unie. Bohužel jsme se zbavili těžké totality a nastolili jsme se tady nepřímo novou totalitu, kdy toto rozhodnutí nemá absolutně žádný smysl. Bohužel Evropská unie nás nevídá, nedokáže se postarat o to, aby jsme měli kontrolu nad tím, kdo vstupuje na naše území a aby jsme přijímali lidi, o kterých si snejíme a z druhé strany nám bere právo na to, aby jsme se bránili. Takže já doufám, že se nám to podaří ještě změnit a měla by teďka nastat velká diskuze o tom, jestli vůbec teda v tomto složení má ta Evropská unie smysl a jestli hájí ještě naše práva a jestli s tím není na čase něco udělat. Takže doufám. Pane Kostelecký, vy u nás tady dneska podle počítání 2,5 tisíce. Podporujete ústavní zakotvení ústavního práva na zbraň? Jednoznačně ano, myslím si, že teroristi se dneska a včera všichni zasmáli, protože vlastně berou nám právo na to, aby jsme se jim bránili a je to strašně nesmyslný rozhodnutí, takže pokud by se povedlo zakotvit do ústavy to, že každý občan bude mít právo na to se bránit, tak by to byla super věc a za to bych položil život. Děkujeme, děkujeme. Děkuji. To byl David Kostelecký, olympijský vítěz, olympijský zlatý medailista. Jeho slova. Zaznělo tady, že chceme ústavní právo na zbraň. Aby bylo jasno pro některá média, nikdo tady neříká, abychom rozdávali zbraně, jak to některá bulvární média publikovala. Nikdo tady neříká, abychom rozvolňovali ty podmínky. Ti, co ty zbrojní průkazy mají, a je nás tady asi většina, tak ti si to museli udělat za velmi těžkých podmínek, museli splnit odbornou způsobilost, praktickou způsobilost, zkoušku. A při dnešních zkouškách zeptejte se tady zkušebních komisářů, kterých je tady řada zkušebních komisářů u zkoušek. Zhruba 50% lidí, plus minus někde 40, někde 60, tu zkoušku neudělá a musí opakovat, nebo ji neudělají nikdy. Další důležitá věc, co se týká držitelů zbraní, je ta, je to spíše pro lajky, my držitelé zbraní to víme, je ta, že každý držitel zbraní nejenom, že nesmí být trestán a musí být bezúhonný, ale musí být i spolehlivý. Co to znamená spolehlivost? Včera, když jsem v noci přivážel raket z Brna do Prahy, tak mě zastavila policejní hlídka. A říkali, kam jedete? Říkám, to víme, tak pojďte si dýchnout. Já říkám, děkuji pánové, samozřejmě si dýchnu, ale to nevíte, že myslivci nepijí, když mají zbraně a tak dále. Oni nevíme, ty statistiky se zlepšují, to už je prostě mýtus, někde z nějakých slavností sněženek, že myslivci jsou nepijí a tak dále. Ale přesto si dýchnu, jak jsem samozřejmě dýchl, nic jsem neměl, měl jsem jenom Semtex na povzbuzení, nic jiného. Takže tím chci říct, že když pojedu dvakrát za sebou třeba na 50-70, tak už jsem nespolehlivý v podstatě. Pokud se někde opiju, i bez zbraně, opiju se, už začínám být nespolehlivý. Pokud nějaký soused závistivý, držitele zbraně, udá, že mu vyhrožoval, i když to není pravda, tak hned je podezřelý, hned musí odezvat zbraň a tak dále. Takže držitele zbraní legální jsou pod velmi velkým drobnohledem. My máme dokonalý zákon, aby se tohle ošetřilo. Takže není to žádné, to jsou samé nesmysly, takové to Amerika 19. století. V Americe, já jsem v Americe několikrát byl, tam to mají stát od státu různé,
a někde to mají přísnější, někde méně přísné, ale každopádně tam není takový dokonalý screening. V některých státech si můžete koupit zbraň v supermarketu na počkání, takže neprověřuje se tam nějak dokonale téměř nic. V řadě států. U nás se všechno prověřuje. Takže opakuji, nikdo nechce zmírňovat pravidla, nikdo nechce rozvolňovat, nikdo nechce rozdávat zbraně, ať nám řeknou, kde se ty zbraně rozdávají. Ti, co teď v médiích to říkají, že se, ať nám to řeknou, my si tam budeme. Nikde se zbraně nerozdávají, nikdo se nebude nutit. Byla by to stejná nesvoboda někomu nutit zbraní, když ji nechce, jako ta nesvoboda, když někomu zbraní berete. A nyní je tady další host, pan Hynek z Asociace bezpečnostní, obraného a bezpečnostního. Já děkuji za slovo. Dovolím se představit, jmenuji se Jiří Hynek a zastávám funkci prezidenta Asociace obranného a bezpečnostního průmyslu České republiky. Jenom pro představu, abyste viděli, koho reprezentuju, je to více než 100 výrobců, kteří zaměstnávají více než 20 000 zaměstnanců a mají obrat přes 50 miliard korun ročně. Již loni na naší valné hromadě jsme jednomyslně se usnesli na tom, že tuto směrnici považujeme za naprosto špatný krok, že vůbec nemá nic společného s bojem proti terorismu, ohrožuje bezpečnost naší země a hlavně pro náš zbrojní průmysl je téměř likvidační. Já jsem přesvědčen, že hlavním důvodem, proč tato směrnice byla zavedena, není v žádném případě boj proti terorismu. Je to další krok Evropské komise, který je naprosto chybný. Evropská komise v čele s panem Junckerem není schopná řešit ty zásadní problémy Evropské unie a proto otáčí se směrem tam, kde může zasáhnout. Jinými slovy, neumím vyřešit zločince, budu perzekuovat ty slušné lidi. Ale tady dneska vysela černá vlajka, já si myslím, že se nesmíme vzdávat naše úsilí. V žádném případě. Existuje způsob, jakým způsobem s touto směrnici naložit. Prostě ji ignorovat. Naše vláda má... Naše vláda má možnost neimplementovat tuto směrnici. Udělali to již jiné vlády před nimi, jiných zemí. Když přišla hloupá směrnice z Evropské unie, tak ji prostě neimplementovali, neuhnuli hřbet a nenechali se vydírat pomocí eurodotací. Prostě nechali se dát pokutu a neimplementovali. Naposledy takovou hrdinou zemí bylo Slovensko, kdy odmítlo kvóty pro migranty. A já si myslím, že musíme udělat to samé, odmítnout implementovat směrnici, jet podle našich platných zákonů dál a prostě ať se to řeší přece Evropská unie. Jinak chtěl jsem ještě několik slov k navrhované ústavní změně. Já, kromě toho, že jsem prezidentem Asociace obranného a bezpečnostního průmyslu, jsem taky jeden ze zakládajících členů politické strany Realisté a jako realista považuji to za naprosto správné, aby u nás bylo ústavní právo držet zbraň a lidi, kteří jsou ochotni se podílet na bezpečnosti a obraně naší země, před nimi směkám, děkuji jim a jsem rád, že je máme. Děkuji za pozornost. Takže teďka mě tady kolega zravnává mobil se zprávami z Lidovek. Nová směrnice o omezování zbraní, kterou v úterý schválil Evropský parlament, rozladil myslivce a sportovní střelce. Ti se proto v počtu přibližně 600 lidí sešli ve Československu. 600 lidí! Tady někdo asi neumí počítat v Lidovkách. Já bych chtěl reagovat na to, co řekl Lidovci, ne na ten počet, ale to rozladilo. Ono to rozladilo i lidi, kteří nemají zbrojní průkazy, protože ve skutečnosti už nejde jenom o této směrnici. Jde o právo na to mít vlastní názor, právo
na svobodu a právo na nějaký národní zájem. A to se přece nemůžeme nechat vzít. Děkuji. Děkuji panu Hinkovi z asociace a pomalu se budeme blížit k závěru. Jménem všech organizátorů vám děkujeme za účast.